Čau lidi, v tomto videu navážu na video o bezdrátovém přenosu energie a to tak, že si vyrobím bezdrátové nabíjení telefonu. Takže tady mám telefon a jenom upozorňuji na to, že to nebude úplně praktické, protože tady se zadu bude cívka a nějaká další elektronika, nicméně je to pokus. Bylo to v komentáři pod videem, že by se to chtěli, takže já to natočím. Budeme k tomu potřebovat takto lakovaný drát, vysílač bude stejný jako předtím, to znamená MOSFET, transistor, ZNRK, odpor a zdroj, a dále přijímač už bude odlišný. Tady tak to vypadá minulý přijímač, tam byly jako dvě let diody. Nicméně tady už bude u cívky mustrový usměrňovač, který vytvoří stejnosměrné napětí z toho, co se indukuje. To bude vyhlazené kondenzátorem a pak použiju tento čínský měnič, který umí širokého rozsahu napětí mezi 0,9 až 4,5 V dělat 5 V pro USB. Tady je USB z dířka. Takže já se ale napojím tady pod ní, tady mám zakreslené plus a minus a připojím to k telefonu pomocí tady toho mikro USB B, které vypadá takto. Tady má takto kontakty, takže to ještě zjistím, jak přesně to patří. Takže v tuto chvíli jsem z modulu odstranil USB z a zbyly mě pouze takovéto trčící vodiče plus a minus. Teďka ještě desku zkrátím o délku této zdířky, aby byla menší, aby se vešla pod telefon. Takže tady takto vypadá až bez konektoru. Tady mám takto cívku a z ní pak elektrický proud jde do usměrňovače. Jestli se to teda zaostří, tak už můžete vidět, jak neumím pájet a odsud to teda jde do modulu, ze kterého jsem uřízl část konektoru a Tady ještě napájím konektor do telefonu. Takže já si teďka zmapuju piny USB a to udělám tak, že použiju tady tuto nabíječku, která je připojená k USB a zapojím ji sem, to je taky nabíječka litium baterií a teď tady nejdu plus a minus. Následně sem připojím konektor, který jsem si koupil, to znamená takto a propípám dráhy tak, abych věděl, kde tady z těchto konektorů má být plus a kde minus, abych to napojil správně a pak to mohl zapojit do telefonu. Takže já jsem teďka měřením zjistil, že na tomto modulu má být plus přesně tady a minus má být tady. Tak to je orientovaný, vlastně teďka jsme se na to koukali ze spoda. Takže USB jsem zapojil takto a mám to zapojený v této nabíječce. A to jenom pro účel testování, protože si ověřím, že jsem polaritu zapojil správně. K tomu použiju tento litium článek a zapojím ho na vstup tohoto měniče. Ten by mě měl z napětí 3,7 V udělat 5 V, a měla by se tady rozsvítit letka, takže nevím, jestli uvidíme tady letku. Tak a vidíme, že letka svítí, takže polarita je dobře. Nicméně to byl jenom drátový test, vidíte, že takto si můžete vyrobit powerbanku, když tento mění připojíte na vstup baterie. Ale pozor, nemá to pod pěťovku, takže na tu momentovou baterku to není úplně vhodný. Takže teďka už přejdeme k něco ostřejšímu testu a já už to zapojím do telefonu. Samozřejmě jsem to nejdřív testoval na nějakým levným bazmeku jako je právě ta nabíječka, protože kdyby si hnedka odpálil telefon, tak by to byl smutný. Takže teďka, když vím, že to funguje, tak a vidíme, že telefon zapnul nabíjení. Takže polarita je opravdu dobře, takže tímto by měl být přijímač hotový. Vysílač vyrobím naprosto stejně jako v minulém videu, přesně podle schématu, který mám tady. Akorát, že použiju novou cívku, zase jsou to dvě cívky s odbočkou prostřed a já tam tímto způsobem napájím MOSFET transistor. Takže v tuto chvíli jsem to zapojil, tady můžete vidět vysílač, na ten jsem teď takhle provizorně napojil litiumatovou baterii. A tady teda máme cívku přijímače a cívku vysílače, a vidíte, že nejsou vodivě spojený, nevím jestli to je to srdečně vidět, tak teďka. A tady teda pak mustek, step up měnič a pro účel testu zatím nabíječku. Takže já připojím jeden pol baterie a vidíte, že všechny letky se rozsvítily. Tak a tady můžete vidět, že telefon má ochranu a napsal mě na nabíječce přepětí, odpojte nabíječku. Samozřejmě teďka už je odpojená, ale jenom vám ukazuju, jak je ten Android neuvěřitelně chytrej. Tak a jsou to chvíli, kdy cívky nejsou úplně na sobě, ale jsou takto šikmo. Tak telefon začal nabíjet. Takže já připevním přijímač zezadu na telefon a vysílač dám na nějakou plastovou destičku. Takže teda nabíječka funguje, pokus je to dobrý. Ale asi byste nechtěli mít na telefonu něco takového, takže já to z něj asi v brzké době udělám. Ale toto je teda odpověď na otázku v komentářích, jestli by toto šlo použít jako bezdrátová nabíječka k telefonu, tak použít by to šlo. Pokud to umíte udělat líp, tak to samozřejmě udělat můžete. Akorát, jestli použijete stejné schéma, tak dejte na na přijímač víc závitu. Protože ty cívky s takto malým počtem závitů nejsou úplně spolehlivý a po každém zapnutí se to chová trošku jinak. Takže já jsem tady použil na hlavní cívku 20 závitů a na zpětnovozemní cívku 10 závitů. Takže vy tam dejte tak dvojnásobek, jestli to budete vyrábět. A tady na přijímač jsem dal 20 závitů, takže tam taky jak dvojnásobek. Samozřejmě ještě dobrý to pojistit s nervovou diodou tady u toho USBčka, aby se náhodou nestalo, že tam bude vyšší napětí, tak jak mě se stalo. Naštěstí můj telefon je chráněný proti přepětí, takže mu to neublížilo, jenom mě to vyhodilo chybovou hlášku. Takže to je z toho videa vše, mějte se hezky.